už právě od jeho malého věku je nespočet klipů, kde je třeba na stage a nějaká celebrita, třeba který je 30, mu říká, jak je hot a jak má hezký zadek a šahá mu na něj a dává mu různě pusu a celý to bylo hrozný, protože se proslavil v malém věku jako ten hot teenager, což je ale vůbec hrozný spojení slov, jako co to sakra je hot teenager. Jsou třeba tweety Rihanny, která píše, že Justin Bieber jí ukázal jeho břišáky a Rihanna píše, jak to bylo hrozně hot, přitom v tu dobu jí bylo 27 a jemu 15 a takovýhle hrůzy. Takže potom, když si vezmete, že v tuhle stejnou dobu chodil k Didymu, tak si myslím, že rozhodně mohl být ta oběť. Možná to je důvod, proč se Justin nechce vrátit moc do té hudební scény a vlastně teďka se nic moc s Justinem neděje tady v tom ohledu, ale taky to může být důvod, proč další známí hudebníci z téhle scény úplně vyšli. Jako třeba právě ta Rihanna, která nic nevydala 9 let, kromě jednoho songu pro nějaký film. Takže jo, tohle je příběh extrémně nechutného powerplaye mezi tím člověkem, co je postavený